Pěkné dopoledne, vážený pane místopředsedo Senátu Parlamentu České republiky, vážené paní senátorky, páni senátoři, vážené paní starostky, vážení páni starostové, dámy a pánové, vzácní hosté. Dovolte mi, abych vás přivítal v hlavním sále horní komory Parlamentu České republiky na setkání s dlouholetými starostkami a starosty českých obcí, městysů a měst. Toto setkání se koná z iniciativy místopředsedy Senátu Parlamentu České republiky pana Jiřího Šestáka. A tak mi dovolte, abych jej požádal o úvodní slovo dnešního odpoledne. Vážené paní senátorky, paní senátoři, vážené paní starostky, paní starostové, milí hosté. Každá velká slavnost má mít svůj příběh, historii, genetický kód vzniku a má to i ta dnešní. Na svých cestách jako senátor posledního bodu jsem navštívil jednoho starostu obce Majgalena v jižních Čechách, pana Karla Fersta. A povídali jsme si mimo jiné i o jeho soukromí, on je a jiný, je starostou více 24 let. A řekl mi, že v tu dobu, když jsem tam byl, vyprovodil další ze svých osvojených dětí do života. A že je radostí, že někde až to já jsem zpozornil a řekl jsem, vy máte, vy jste si osvojili děti, on říkal, ano. Říkal, máte také své vlastní? A on řekl, ano, pět. Já jsem řekl, kolik jste si osvojili děti? A on řekl, 15. Ten člověk vyprovodil v života 20 dětí, zachránil nové vlastní osudy. A když jsme odjížděli, tak jsem si říkal, že takový lidé jsou hrdinové doby. A kolik těch lidí asi je? A tak jsme začali pátrat, panále, kolik starostů mezi těmi českými tisíci, téměř přemysly starostů a starostek, jsou jich 20 let. A přišli jsme na číslo 290. Jsme zvědky, jak naše obce vzkvétají, jak se proměnily nejen občanskou vybaveností, zkrášení fasád a zahrad, jednotlivých objektů, ale i proměnu veřejného prostoru. A nové obce jsou na pohled krásné a čisté. A co je víc, promění se i veřejným životem. Lidé se mnohé naučili, či se učí setkávat, pořádat veřejného charakteru zábavy. A to vše činí z našich obcí místa, kde se lépe žijí. Podíl mají na tom mnohé lidi, kteří se spravují, jsou zastupitelstva a starostové. Proto jsme oni na jeden oslovili všech 6257 měst, městysů a obcí České republiky. A díky tomu víme, že v naší zemi pracuje 298 starostek a starostů, kteří jsou 20 více let se svou občany opakovaně volení do starostnických úřadů. Ze shromáždění údajů vyplývá, že v České republice pracuje přibližně každý 21. starosta nepřetržitě více než dvě dekády. Nejvíce dlouhověkých starostů působí v Moravskoslezském kraji, a to 49 ze 300 starostů tohoto regionu. V kraji Vysočina je to 48 ze 75, v Jihočeském kraji 34 z 623. Zjistili jsme, že vedle 20 starostů působí na obecních úřadech také celá řada místopředsedů starostů. V roce 2018 na podzim se skupina 20 starostů a starostek rozroste v další desítky dalších osobností. Plánované setkání právě s těmito osobnostmi zde v Senátu Parlamentu České republiky je výraz poděkování a respekt Senátu k jejich práci, protože tyto starostové jsou jakýmisi dárci. Dostali jsme mnohé dopisy a fotografie
a vaše příběhy. Mnohdy radostné, mnohdy s povzdechem nad tím, co vás strápí. Mnohdy, jak vám i my, senátoři, politici, komplikujeme život. Ale většinou naplněné radostí, co všechno se dokázalo ve vaší věci udělat. A ve směs z dopisy upřímného vyznání starostlivého stavu k místu, které spravujete. Dovolte mi, abych se s vámi podělil o některé z vašich dopisů, které jste mi poslali. Pan starosta Josef Makér. Těšil jsem se na setkání se stejnými blázny, kteří šli dělat rozdílnou funkci z pocitu odpovědnosti, nevědomosti o tom, co nás čeká, a snaží něčeho pro svoji obec dosáhnout. Mnozí opustili svoji práci a šli do toho, aniž věděli, co jim to přinese kromě ztráty přátel a úplného odhalení se před veřejností. Rád bych věděl, co se jim kolegům skutečně podařilo. Z dopisu starosti obce Horušice paní Miroslavy Radovice. Velice si vážím každé pomoci a hlavní odměnou za moji práci a práci mých zastupitelů je radost našich obyvatel pokaždé, když se naše cíle stanou dosaženy. Je to ovšem pro mě samotnou velmi složité, neboť práce neuvolněné starostky je náročná a často komplikované prioritní zaměstnání a takzvané starostování je opravdu zázrak celodenní a iniční. Bez skvělého rodinného zázemí by to nešlo. Ovšem pracovat pro naše občany je těžší a baví. Do své večerní kanceláře se vždy těším. A ráno zase schutí vstává a je pracovat s malými pecky, protože pracuje jako ředitelka jedné mateřské školy. Z dopisu starosty do Bílovic paní Marie Lukové. Já osobně tuto funkci vykonávám 3 volební období a tento čas jsme naučili poznat hodně své občany, jejich povahy, zájmy, jejich dobré a špatné vlastnosti. Naučil mě také odolávat negativům, kterých je čím dál víc. Také je píšete se starosti a poslání, ne povolání. A věřím, že většina z nás ji vykonává světlo. Velmi často však snaha a aktivity starosty naráží na nespokojenost občanů, protože nelze vyhovět všem a najednou, což jistě víte, je se sdělení od jiných starostů. Povinnost přibývá, práv ubývá, čelit všem požadavkům a dokázat je plně tak, aby starosta dostával úvěru voličů, je čím dál obtížnější a těžší je vládat. A z dopisu starosty obce Nepštiny Jiřího Křemňáka je nesporné, že společnost musí být nějak organizována. A bylo by zajímavé polemizovat o tom, co funguje dobře, co špatně a na co jsme již rezignovali. Vrátit se k otázkám, co je společným zájmem v naší země, kde je prům, na který bychom měli stavět, jaké hodnoty bychom měli kultivovat, najít správné princip jednání, rozhodování, odpovědnosti, morálky. Chybí nám osobnosti, vzory, kterých bychom si mohli vážit a napodobovat. Kde jsou? Myslím si a my všichni věříme, že velká část těchto osobností, po kterých volávám starosta Jiří Křemňák, je dnes zde v Senátu parlamentu České republiky. 24. března 2018. Je vás zase třetina z těch, kteří slouží věci své obci více jak 20 let. Nebylo jednoduché najít čas pro toto setkání, který by se hodil velké části z toho počtu. Scházíme se dnes od třetí a vlastně naposled s tou částí starostek, kteří ještě zbývali. Rádi bychom, aby starostů, který víme a kteří se dnes nemohli zúčastnit tohoto setkání, předali to pamětní listy prostřednictvím jejich senátorů. Pamětní list, který za okamžik převezmete, je vyjádřením díků senátu parlamentu České republiky za vaši práci. Připojený grafický list vytvořil předně český umělecký knihař a grafik Vladislav Horn. Grafika je pro tuto příležitost, dostáváte jednu zemi a je očíslovaná počtem starostů. Děkuji vám za pozornost a jako na závěr bych si dovolil své vystoupení zakončit s využitím ještě jedné citace z dopisu jednoho ze starostů. Takže
ať vám, vážené paní starostky a páni starostové, Bůh dá zdraví, sílu a odhodlání pokračovat ve zdolávání legislativních smrští a naplňování neutuchajících požadavků vašich občanů. Děkuji vám za vaše slovo. Dámy a pánové, po oficiálním zahájení se již do centra programu dnešního setkání dostáváte všichni vy starostky a starostové, kteří v čele svých obcí, městysů a měst působíte přibližně 20 a více let. Avšak ještě předtím, než bude vaše dlouholetá služba oceněna symbolicky v podobě pamětního listu Senátu, si poslechneme alemanku ze Světy Gregor Johanna Sebastiana Bacha. Přednese jí absolventka hudební fakulty Akademie muzických umění, violončelistka paní Michaela Stejková. Thank you.
stojící tento sál. Spodobňuje boha války, Marta, na válečném tažení. Věřím, že přes veškerá úsilí úskalí, která svou starostenská služba přináší, pro vás tento potřeb stále spíše smysluplnou službou než bojovým tažením. A právě za službu pro vaše obce a vaše spoluobčany, za službu, která v vašem případě trvá 20 a více let, vám nyní jménem Senátu parlamentu České republiky přijde poděkovat jeho místopředseda pana Jiřího Stánka. Pamětní list Senátu parlamentu České republiky nazvaný Servem Fidelis Civitatis, tedy věrně slouží obci, spolu s upřímným poděkováním za dlouholetou službu svým spoluobčanům s jeho rukou za malou chvíli převezme pan Jaroslav Androle, starosta města Horní Cerekev. Pan Luboš Bolek, starosta obce Hrazany. Zdeněk Čiček, starosta obce Šebetov. Pan Václav Kufek, starosta obce Kout na Šumavě. Josef Břecka, starosta obce Bory. Pan Radoslav Dvořáček, starosta obce Havrovany. Pan Josef Drmolec, starosta obce Hovorna. Pan Jiří Hanousek, starosta obce Bukovina u Čisté. Starosta obce Životice Nového Jičína. Paní Iva Havlíková, starostka obce Žďárek. Pan Stanislav Chvál, starosta obce Čtyně. Pan Jiří Janovský, starosta obce Mouchnice. Pan Josef Jelínek, starosta obce Heřmanice. Pan Josef Juráček, starosta obce Lechovice. Thank you.
Pan Josef Karel, starosta obce Velikovky. Paní Alena Knudová, starostka obce Liběžice. Pan Karel Kopecký, starosta obce Horní Podluží. Pan Zdeněk Krutký, starosta obce Vícenice. Pan Jan Letoman, starosta města Kvině. Pan Jiří Letoman, starosta obce Skalice u České Lípy. Pan Jiří Louček, starosta obce Zlomčice. Pan Václav Maňal, starosta obce Buzice. Pan Miroslav Maroj, starosta obce Bezděkov nad Lebí. Pan Jaroslav Matula, starosta obce Kostelec. Pan Vladimír Měrka, starosta města Náměšť na Poslavu. Pan Josef Minář, starosta obce Nový Malín. Dámy a pánové, z Nového Malína v Olomouckém kraji jehož starosta pan Josef Minář právě držel pamětní list do Jihočeské Kartašovy Řečice. Naší další zastávky na cestě za dlouholetými starosty to jsou více než 3 hodiny cesty autem. A tak si na tomto místě dopřejme malé pivní občerství v podobě prelovia ze světy Gregoria a Sebastiana Bacha, o které se teď postará paní Michaela Stechnitová.
záporovou službu svým spolupčanům. Pan Petr Nekuj, starosta města Karkašova Řečice. Pan Jaroslav Němeček, starosta obce Pohořelice. Pan Josef Pavlas, starosta obce Trpísty. Pan Josef Pořízek, starosta obce Ješkovice. Pan František Posmíšil, starosta obce Bílá. Pan Pavel Poskůvka, starosta obce Dolní Domaslavice. Pan Miloš Kopuček, starosta obce Dobelice. Pan Tomáš Cuka, starosta obce Světlá pod Jištědem. Pan Jiří Soka, starosta obce Svratov. Pan Milan Stejska, starosta obce Rozhovice. Pan Ladislav Šafr, starosta obce Útěchov. Pan Jaroslav Štefáček, starosta obce Příseka. Pan Zdeněk Štěrba, starosta obce Závadí.
Stanislav Tomšej, starosta obce Sudoměřice. Pan František Číska, starosta města Dubňany. Paní Marta Turečková, starostka obce Bystrčice. Pan Václav Tyl, starosta obce Vědomice. Pan Jaroslav Čvaněk, starosta obce Dolní Životice. Pan Josef Vašina, starosta obce Vyštěvec. Pan Miloš Veselý, starosta obce Kudeřice. Paní Iva Vinařová, starostka obce Dolní Roveň. Pan Miroslav Placák, starosta města Čelsléř. Pan Jiří Boh, starosta obce Třebenice. Pan Jaroslav Zadražil, starosta městice Dražice. Pan Miroslav Zemánek, starosta obce Kořenec. Pan Jaroslav Zhoř, starosta obce Černovice.
zvolávají starosta obce Olešenka. Milé dámy, vážení pánové, dnešní setkání je věnováno vám, starostka a starostům českých obcí, městských a měst. Proto by mi dovolte, abych požádal starostu obce Vědomice, pana Václava Tyla, o krátké vystoupení a ohlédnutí za více než 20 lety jeho starostenské služby. Vážené paní senátorky, paní senátoři, vážené starostky a starostové obcí. Dovolte mi, abych vaším jménem poděkoval za pozvání do těchto nádherných prostor Vlačenského paláce. Poděkování patří místopředsedovi senátu panu Rožínu. Přestávky. Celou dobu jsem to měl v hlavě. Určitě si všichni vážíme tohoto setkání, je to velikým oceněním za našou dlouhou práci pro naše občany, na našich obcí. Já osobně už sloužím leto 42. rok a myslím, že už bylo dost, takže předám ta se už za další mám pokračovali. Ve vašich případech určitě má stát své zastánce, takže budou od naše obce tu posledná. Vážím si dokonce toho, že jsme všichni byli pozváni, že jsem se mohli sejít a pana takovým způsobem poděkovám za práci, kterou jsme zodpovědně prováděli pro své občany a pro své obce. Děkuji za přijetí. Děkuji panu starostovi Václavu Tylovi a věřím, že k neformálnímu povídání si najdeme čas během následující příšerní, která za malou chvíli naváže na oficiální program. Dámy a pánové, oficiální část dnešního setkání pomalu končí. O závěrečné slovo prosím pana Jiřího Šestáka, místopředsedu Senátu parlamentu České republiky. Vážené dámy a pánové, jsme tady po třetí, kdy se sešla předtímně třetina starostek a starostů a ten příběh začal před rokem, kdy jsme začali schánět jména místa, kde my dlouhodobě sloužíte. Za tu dobu a za to tři setkání, které se vzal mohl učinit neformálně, tak věřte mi, že jsem se naučil jednomu, nebo pomohl mi to k jednomu a pomoze k vaší práci. My tady v Senátu rozhodujeme o zákonech, snažíme se, věřím, ta prostá většina, aby to rozhodování bylo dobré, nicméně mnohdy zjistíme, že na vás naše rozhodnutí dopadne nepříliš šťastně a musíme ta rozhodnutí opravovat. Ta vaše práce, která ale není vidět dál než vaší obci, je strašně důležitá. Je důležitá, protože vy vytváříte ty buňky té naší společnosti, buňky naší země, která díky právě tomu může fungovat přes všechna úskalí a nedopatření, které se důležitě přichází. Ty informace o životě velkých měst známe z novin. Známe je z televize, můžeme je vidět v řadě případů ve svědectví různých dokumentů, ale vy pocházíte i z malých obcí, z malých míst České republiky, kam nedovolujeme o méně celostátních méně. Ale o to je to důležitější na tato místa nezapomínat. V mnoha případech jste vypsali, že je to poprvé, když si vaší práce někdo všiml. Jsem moc rád, že my senátoři a senátorky parlamentu České republiky
jsme mohli tento handicap napravit aspoň tímto způsobem. A věřte mi, že na vás mnohdy myslíme, když to není úplně tak patrné. Takže já vám děkuju moc, že věrně sloužíte svým obcím a tím pádem věrně sloužíte této zemi. Moc si této práce vážíme a věřím, že vaše práce bude pokračovat a za vámi a po vás přijde řada takových, jako jste vy, kteří dlouhodobě budou věrně sloužit za obci. Díky vám, těším se na teď třeba na formální pohovor, těším se na další setkání, které třeba u nás budou čekají. Mám vás velice blízko. Nyní bychom vás rádi pozvali do přilehlých historických prostor, kde se bude podávat příšerina. O hudobu doprovod se v tomto případě dostará paní Michaela Stevíková, které děkuji za krásné barokní tóny, kterými dnešní slavnostní akt porámoval. Asi za 20 minut, tedy něco po druhé hodině, pak společně půjdeme přes recepci, kde si případně vysvětlete své kabáty a půjdeme do sousední sala Tereny, kde budou pořízeny fotografie z dnešního setkání. Nejdříve to bude snímek samotných starostek a starostů a následně všech účastníků dnešního setkání, tedy i rodinných příslušníků. Po fotografování, které by nemělo trvat déle než 10 minut, je pro vás a váš doprovod připravena prohlídka reprezentativních prostor Valštejnského paláce, kterou zajistí pracovnice Senátu. Ti z vás, kdo budou mít o tuto prohlídku zájem, se po fotografování shromáždí opět na recepci. Po prohlídce Senátu naše dnešní setkání skončí. Ještě bych vám se rád informoval, že všechny fotografie z dnešního setkání vám příští týden zašleme elektronickou poštou na mailové adresy vašich obcí. V případě, že by vám snad elektronická zásilka nepřišla, tak prosím, abyste kontaktovali kancelář pana místopředsedy Šestáka. Dámy a pánové, děkujeme, že jste si udělali čas a přijeli sem do hlavního sálu Valštejnského paláce, který byl ve své době největším pražským sálem hned po španělském sále Pražského hradu. Přeji vám příjemné slavnostní odpoledne a šťastný návrat do vašich domovů. Děkuji.